Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dnešní video je po hodně dlouhý době sketch. Je to samozřejmě s vánoční tématikou a přesně je to muži versus ženy nebo kluci versus holky o Vánocích. Je to spousta typických situací, ve kterých se ale navzájem docela dost lišíme. Jsem moc ráda, že tohle video mohlo být ve spolupráci se značkou Braun, s kterou spolupracuji už dlouho a s jejich produkty jsem velmi spokojená. Tak určitě počkejte na konec videa, protože vám tam dám spousta užitečných tipů na nějaký kvalitní a hezký dárky. No a teď už si teda jdeme zkrátit to čekání na Štědrý den a jdem na video. No tak tohle, to musím říct babičce po stromeček, to budeme pařit pořád. No sice u nás to nikdo nevyužije, ale nikomu to dát nemůžu. Vezmu to taky. Tak jo, pro dnešek mám nakoupeno. No, sice to tak čtvrtka, takže zítra pokračujeme. Děkuji. To je dobrý, to bych mohl vzít, ale tady to je fakce. A levnější. Táta, strejda, brácha, nevlastní táta přes tři kolena. Jeden z nejdůležitějších večerů roku, tak ať nějak vypadám. To dneska trošku pohrotím s tím make-upem. Tyjo, čeři vezmu. Džíny? Ha, ne. Společenský kalhoty? Ha, sotva. Tepláky. Tepláčky. Tyhle nosím často, tyhle jsou tím pádem slavnostnější, takže vezmu tyhle. Tyjo. To je paráda. Takové bych mohl koupit i tátové pod stromeček. No ještě to promyslím. Nicméně já už jsem hotovej a můžu jít ke stolu. Sebe, máme kčí, tak. No ale co by to bylo za vánoční atmosféru bez svíčky, že jo? Tak. Ten je to trošku roztrhlý, ale to nevadí, to si někdo nevšimne. A je to, jdeme další. Tak jo, tohle je vše pro dnešní video, já doufám, že se vám sketch líbila. Pokud byste chtěli nějakou další, tak určitě nezapomeňte dát like. Tak jo, a teď tedy slibovaný tip na dárek.
Jde tedy o to, že sama moc dobře vím, jak těžký je najít nějaký kvalitní a hezký dárek pro pány, muže, kluky. A proto jsem moc ráda, že nám Braun dal na vyzkoušení tenhle ten holící strojek. No, nám. Upřesněme to spíš Márovi. Nejsem ta, co ho u nás doma úplně používá. Je to tenhle ten nový holící strojek, je to série 9. Já vás tím nebudu nějak dlouze zatěžovat, jenom bych vám to chtěla ukázat, abyste věděli, pokud byste o ně měli zájem, do čeho opravdu jdete. Vypadá to tedy takhle jako celkově sada. Vím, že je to extrémně šetrný, co říkal. Co vím, tak je mega praktický to, tady tahleta stanice právě, tady tenhle ten stojánek, který vlastně po každém použití ten strojek vyčistí úplně dokonale, že je bez jediného chloupku. Tohle je ale tip jenom na jeden produkt. Braun má samozřejmě spousta produktů i pro ženy. Takže můžete tam mrknout a vybrat třeba něco levnějšího nebo třeba úplně něco jiného. A ještě vám řeknu poslední věc, která je výhoda, že teďka vlastně do ledna probíhá cashback od značky Braun, což znamená, že pokud vyplníte formulář, který najdete v popisku videa, tak přitom, když zakoupíte nějaký produkt, se vám určitá částka z toho vrátí zpátky. Já doufám, že se vám videjko líbilo, že třeba i tip na dárek jsem vám dala dobrý. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa a užívejte Vánoce. Zase někdy. Ahoj! Prácha, já se omlouvám. Jsem hotový a můžu jít ke stolu. Bože! No tak už běž. Běž si fuku. Ty, já to potřebuji mít dokonalý do prdele.